Fénix uvádí Kapříkova dobrodružství. Náš kapřík mírným zdá se být, obsá si a v blátě chce se rýt. Široká řeka v dálce je, on ví, že jí přeplave. Náš kapřík, ten je odvážný, rychlý jako šíp a bojovný. Trable zvládne, pluje vpřed, plout mávne a pohne se svět. Veliký, maličký, fouká velké bubliny, žluté a zelené, do re mi fa sol la si. Náš kapřík mírným zdá se být, obsá si a v blátě chce se rýt. Široká řeka v dálce je, on ví, že jí přeplave. Škorpion a černá jeskyně. Trusťochu, kde je bublinka s ostatními? Utekli, pane. A to se za mnou opovažuješ přijít? A celé tělo mám zmlácené od kouzelné šupinky, kam bych měl jít? A, říkal jsem ti, že když ti tentokrát uniknou, tak tě... Cože s ním udělám? Uvařím zaživo. Ano, uvaříme tě. Nejdřív tě rozsekám na kousky. Milost, můj pane, milost. Vím, jak chytit bublinku. Tak už mluv. Bublinka s ostatními teď míří k černé jeskyni. Může nám pomoci škorpion. Hlupáku, škorpion byl vždycky proti nám. Proč by nám teď pomáhal? Sám si hlupák. Tlusťoch má pravdu. Škorpion je sice lstivý a prohodaný, ale zdaleka ne, tak jako náš humr. Co jedině je? On dokáže škorpiona získat na naší stranu. Tlusťochu, ty mizero! Copak? Tak ty nepůjdeš? Už mi ježím, můj pane. Na králův rozkaz vyšel i do ohně. No dobře. Tlusťochu, a ty běž s ním. Když je nechytíte ani tentokrát, dám vás uvařit oba. Co je to za zvuky? Jejda. Kdo to je? To jsem já, Humr. Škorpione, kamaráde, dávno jsme se neviděli. Ne, ani na oslavy králových narozenin jste mě nepozvali. A teď se najednou chceš kamarádit. Ne, to je veliký omyl. Král ti pozvánku poslal, to jen sumec Tlusťoch ti zapomněl doručit. Co to tady povídáš? Král nás poslal, aby se ti slumec Tlusťoch omluvil. Hele, dělej, omluv se škorpionovi, ty Tlusťochu. Ty malej ničemo. Jestli nechceš, aby nás prašivec uvařil zaživa, dělej, co ti říkám. Vidíš ten osten? Je-li ti život drahý, rychle se omluv. Škorpione, kamaráde, je to moje chyba, nezlob se. A to má být všechno? No samozřejmě, že ne. Neseme ti od krále vzácný dar. Přijmi prosím tuto staletou mořskou perlu jako dárek. Prašivec by mi nikdy neposlal dárek jen tak. Řekni, Humře, o co jde? Dobrá, jeho výsost tě prosí o pomoc při zadržení několika lumpů. Tady je ale živo. Skvělé místo pro kouzelnické vystoupení. Kdybychom tu vystupovali s cirkusem, určitě by si mě přišla poslechnout spousta lidí. Jen se nevytahuj, spanělko, kdyby nebylo mých kouzel, nikdo by si na tebe ani nevzpomněl. Ha, ty se vytahuješ, to já jsem byla hvězda cirkusu. Nechte toho, cirkus už stejně nemáme, tak proč se hádáte? Dřív bylo všechno báječné a had prašivec
všechno vkazuje. Netrap se, Spanilko. Až najdeme draka, všechno bude zase jako dřív. Je tu škorpion! Ha, bublinka, a kus Spanilka a míček. Kdo jsi? Odkud víš, kdo jsme? Znám vás dobře. Zadržte je! Pozor, Spanilko, rychle, za mnou! Bublinko, jsi úžasný. To nic nebylo. Co je ty? Bublinko, Bublinko. Co je, škorpion ho zasáhl jeden? Už víte, co jsem zač. Běž napřed, vezmi Bublinku a Spanilku s sebou. Dej pozor. Srdce mé odvážné do nebe se rozlétne. Tak na co ještě čekáte? Takové kouzlo, to si nezasloužím ani potles. Výborně, ještě jednou. Přestaňte, ticho. Vydaj jen do toho, ať se pobavíme. Neraduj se předčasně. Jaký pak strašlivý škorpion? Umíš jen praskat špínu. Já ti ukážu, kdo je škorpion. Můj jedový osten je větší a větší a větší! Dávno jsme slyšeli o tvém mocném jedovatém osnu, ale vidět ho v akci, to je zážitek. Proti mému smrtelnému jedu není protijed. Vypadá to, že aku smrti neunikne. Chuda jen, že ostatní uprchli. Jen se dívejte. Uchvatné, co je to za kouzla? To je vodní kung fu. Dosáhnu stovky kilometrů daleko. Mě neuniknou. Tenhle chlapík tedy umí. Míčku, běž sám. Nezdržuj se se mnou, musíš utéct. Jsem hrdina mezi želvami, jak bych mohl v nouzi opustit přítele. Všichni ve vodní říši by mě měli za zrádce a zbabělce a to nechci. Jsi opravdový přítel. Bublinko, už nemluv, odpočiň si. Bublinko, nesmíš umřít. Kdybys umřel, už nikdy bych neměl takového kamaráda, jaký jsi ty. Vydejte mi Bublinku a ušetřím vás. Nikdy Bublinku ti nedáme. Tak vás všechny zničím. Můj jedový osten je větší a větší a větší. To je můj konec. Vůle má, z ocel je kalena. Výborně, zlatá šupina funguje. Bublinko? Jsi v pořádku? Bublinko! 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 Utíkejte! Tak to se vám nepovede. Ah!
Blinka použil poslední síly, aby nás zachránil. A co Aku, zůstal se škorpionem, abychom my mohli utéct? Co budem dělat? No, musím je zachránit, i kdybych měl sám umřít. Ale škorpion je moc nebezpečný. Kde je vůle, tam je cesta. Příteli, chytil si Bublinku a Aku. Náš král se ti bohatě odmění. Ale vždyť je to zásluha nás všech. Nemůžu si odměnu nechat pro sebe. Bez tvých kouzel bychom to nikdy nezvládli. Zasloužíš si královskou odměnu. Na zdraví! Přesně tak, na zdraví! Snese hodně. Trochu se mi motá hlava. Co to je? Vždyť jsem skoro nic nevypil. Co to je? Co to je? Myslel jsi, že jsi neporazitelný. Vy ničemové! Chtěl jsi královskou odměnu. Co si to o sobě myslíš? Tohle vám neprojde. Můj jedový osten je větší a větší a větší! Co se děje, šéf? Šéfe, co je vám? Kdo bude protestovat, stihne ho stejný osud. Léhonké bublinky odnáší proud, zurčící jemný, že radost je plout. Slunce vstává již, nový den vchází k nám. To se ti povedlo, Míčku. Jo. Odneseme je na zádech. To je zbytečné. Kdo to je? Ha? Ha? Škorpion? Co se mu stalo? Pojďme se podívat. Vypadá to, že umírá. Co se ti stalo? Kde máš osten? Rána ještě krvácí. Nech mě být, jděte pryč. Říkej si, co chceš. Stejně ti ráno obvážu. Nechci tvoji pomoc, to radši umřu. Nech ho být, španělko. Má co chtěl. Patří mu to. Proč mi pomáháš? Jsi zraněný, ne? Tak, Míčku, pojďme už. Počkejte. Jsou zasaženi mým jedem. Neuplynou ani 3 dny a bude po ní. Cože? Takže... oni umřou. Prosím tě, zachraň je.
To neexistuje protijed? Je jen jediná možnost znovu je zasáhnout mým jedem. Zrušit jed jedem. Jenže jedový osten máš useknutý. I kdybys nám chtěl pomoci, tak stejně nemůžeš. Kdybyste našli můj osten, přirostl by mi zpátky. Opravdu? To je skvělé. Míčku, podívej. Ne, až ti jedový osten přiroste, zase budeš konat zlo. No tak, nech to. Věděl jsem, že mi neuvěříte. Je to ale vaše jediná možnost. Počkej! Je to zlá potvora, nesmíme mu důvěřovat. Ale jinak Bublinku a Aku nezachráníme. Tlusťochu, pozor, aby ti neprasklo bzycho. Kvůli Bublinkovi jsem se už dávno pořádně nenajedl. Dneska si dám do nosu. To je pravda. Jesme a pijme. Tlusťochu, dopadli jsme je už několikrát, ale vždycky nám unikli. Čím to je, Tlusťochu? Dobro, nakonec vždycky zvítězí nad zlem. Kdo nás nutil být na straně zla? Co to děláš? Rychle je odveďme zpátky, aby se ještě něco nepřihodilo. Já se ještě pořádně nenajedl. Musíme prašivcovi podat hlášení. Ještě budeš mít dost času. Pojď už. Co to děláš? Jdu za zajatci. Tam je zeď. Tudy. Můj jedový osten je větší a větší a větší. Děkuju vám. Bublinko, probuďte se. Kde to jsme? Škorpion. Bublinko, připrav se do boje. Ne, Aku. Škorpion je náš přítel. Přítel? Nezlobte se, nechal jsem se pěkně napálit. Humr a Tlusťoch jsou ti lotři. Co to tu je za zábavu? Mají schůzi nebo co? Asi ano, radši je nebudeme rušit. Nikam nepůjdete. Srdce mé statečné do nebe se rozlétne. Tlusťochu, jaké to je? Jejda bude zvracet. Mám to. Tak tohle bylo ofous. Ještě, že je Tlusťoch zadržel, musím zahradit vchod do jeskyně. Mě nedostanou. Ne. Ha, ha, ha.
na mě nemají. Umře, už jsi skončil. Co je to za zvuk? Kdo to je? A to jsi ty? To jsi ty? Díky vám čtyřem jsem poznal, co je to skutečné přátelství. Bublinko, před konečnou bitvou s hadem prašivcem mi dejte vědět. Přijdu s celou armádou a společně ho porazíme. Tak dobře, čekej na naše zprávy. V českém znění Kristýna Skružná, Regina Řandová, Petr Burian, Bohuslav Kalva, Rudolf Kubík, Roman Hájek, Milan Slepička. Překlad Hana Klimanová, jazykové korektury Pao Yunan, zvuk Michal Kraus, dialogy a režie českého znění Ivana Měřičková. České znění v DV agentuře v roce 2016 vyrobila společnost M. Phoenix pod supervizí China Radio International. Takhle zní můj smích, ten můj smích, takhle zní můj smích, ten